Ahoj, zdraví vás Jarminátor a vítejte u dalšího videa ze hry Skyrim a dneska se podíváme do města Markarth, kde máme sfalšovat jednu účetní knihu a pak se vrátit za Devlinem, tak jdeme na věc. Ať máme prachy na ten náš dům, který už sníme tak dlouho. A co ty tady s tím nožem děláš? Everyone, stay back. The Markarth city guard has me under control. You saved my life. Možná ano. Thank you. Here. I was gonna bring this to my sister, but I think you should have it. Tak, díky. All right then. He tried to kill Margaret right in front of me. Tak, a kde pak je ta kniha, kterou potřebujeme sfalšovat? Projdeme to tady? Tak, úplně. Je, ale ono je zas noc, tak musíme počkat chvilku. Výborně, to stačí. Stop moping about, girl. Tears won't change what you've done. I was such a fool. How could I let him use me like that? We all get used, dear. It's living with it that makes you a woman. The hag's cure is here for all your discreet needs. Já teď potřebuju tamhle tu knihu, jestli mi dovolíš. Děkuji ti. Dobrá, že no. A můžeme se vrátit k Devlinovi. A vzít si další úkol. Aby jsme vydělali prachy, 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 které potřebujeme fakt na ten barák, protože já vždycky všechny ty prachy utratím za výuku a ten barák je teď už prioritou. Ukáže, že tady se to nějak moc nezměnilo. Teprve začínáš nastřelit tam aspoň 500 čípů. Teď mám co sebou. So, what can I do for you? Something troubling? Oh, nicely done. Here's your share. I had all the fishing, numbers, and bedlam jobs. The ones with a more personal touch. If breaking's a more your thing, go talk to Vex. Yes, yeah. Rabovací. Sometimes we just like to remind the city that we mean business. Simple, right? Almost. Steal from anywhere in the hold, and you even get to keep everything you stole. So, you in? Ah, tak beru to. Keep this up, and you'll be rich enough to retire before you know it. I handle the burglary, shell, sweep, and heist jobs. Most of them involve breaking and entering. If you don't like that kind of work, talk to Delvin. He runs the more up close and personal jobs. Pretty simple. Break into a house, grab a specific item, and get out before they realize what's going on. The catch is you can't kill anyone who lives there, or you forfeit the payment. You ready for some good old-fashioned burglary? I'll see you. Good. Just remember the order. Do job first, get drunk second. Now take this and go. Dobře. Tak, sloupání. Vykládaný pohár, aha.
O tebe jsem si vzal. Need some gold. Great. What you want to do? Zagrabovat si kolik. Take it an easy job, eh? Beru. Finally. Someone with backbone. Here you go. Markart. Kde jsi tam byl? No dobře. Dobře. Riften si necháme na potom, až půjdeme zpátky. Tak, Markart a Markart... Markartu musíme ukrát v hodnotě 500. Co by tam mohlo být tak hodnotného? Mohli bychom začít hned tady, ale to je takovým hodně špatným místě. Co tady? Tacitus, what is this? A nail? Is that what you call it? In the Legion, we would call it useless. Co tady to je? Důli. Nejspíš ne. Tak musíme vzít tu hospodu, kde jsme už byli. Come on in. The Silverblood Inn has plenty of strong drink and clean room. Už jsme byli, ne, tady nebyli. A tady to mě teďko uvidí, ne. Počítá se tohle? Ne. Nebo se mi to neukáže. Tohle je nic. And you know Lisbeth can't afford to pay me enough for the finest drinks anyhow. I wasn't aware that it's my father Klepper is the one you want to talk to. Is I just clean up. Son's not in a good turn of business these days. What are you blind? That store is empty. Forsworn get almost every shipment that comes in. Kapku mi to ulehčí. That was terrible. Oh. So sorry to hear that. No, you aren't. The Jarl is refusing to dispatch men to the front lines. I think it's because of the Forsworn threat. Those savages are no match for us. The Jarl is just biding his time. Biding his time until what? Until another person is lying dead in the street. Don't be naive. Špatná volba. Příště budeme chytřejší. How are your chores coming, my son? Today I have cleaned the linens, washed the floors and checked in on all our guests. Ah, my son. You'll be a fine innkeeper someday. But mother says you're a terrible innkeeper. Never mind your mother, Wren. You listen to me and you'll be a great man one day. There's no shipments coming in, so I do nothing. Dobře, tak půjdeme nikam jinam. Well, what am I supposed to do? Never leave the house? You want you should see that orc over in Understorm closing the stuff. Nějaká obchodní společnost tam to bude. This is Markarth, traveler. Safest city in the reach. Jo. Tak běž ten, ať tady můžu kradovat. Pila. The
Lisbeth handles the customers. I just check the shipments. Já tady ani nemůžu nic ukrást, tady nic není. No, to je smutné. Tak další. Jo, tam jsme byli. So you don't know anything about this house? No. Anyone seen entering or leaving? Strange lights or unusual noises? A pokladně, co tam by mohly být prachy. The treasure. I'm sorry. We're only interested in helping our patrons. Jen o své zákazníky. I work for the Silver Bloods. Help. Jak se stanu tvým zákazníkem? Ale to jsem zrovna nechtěl tu misku, ale co už. Just here to work. Snad je to... Snad nezbudím pozornost, když jim takhle vykrádám pokladnici za bílého dne. Byl žádný oslova přepadení nebo tak něco. By nebyl naštvaný. Teď mi pověz, jak to má být. Takhle to nejde. Takhle to už moc. Já myslím, že se to vůbec nelišilo. Oh. A ještě ten trezor vykradem, když jsme tady. A jestli se mi teda podepěde otevřít. Ale nevypadá to moc nadějně. Je to expert, já jsem začátečník, že ano. Tom byl lamováním. Tom byl lamováním. Velký meč. Velký meče fakt nepotřebuju. Au. Tak. Nic jste neviděli? Nikdy jste mě tu nepotkali. Teď zpátky do Riftenu. Tamhle dole, jo. Přeskočím to? Ne, nepřeskočím. Tak to musíme tady obejít. Jaj. Zase páčení. To bychom měli. Teď ještě se dostat do... ...do hospody. Dám to tady, tudy. Nejkratší cestou, že ano.
Huh. Hop. A. Myslím, že to přeběhnu, ale nepovedlo se. Pull up a seat. Tak máš tu bláznivou práci hotovou. But it's gonna end up making you rich. S nějakou right. Další práci. What you wanna do? Asi zase rabovací. I always have bedlam job. Just keep your eyes open and your mouth shut and you'll do fine. Well, let me give fine. You the details. I guess you'll need your coin then. Ah. Got more than you can handle. Loupačku have a house with a good bit of valuables inside, but one particular item's caught my eye. Jasně. All right, take this and get out of here. Výborně. Loupání, samota a bílý průsmyk. Tak nejdřív půjdeme do bílého průsmyku, nějaký hospody a pak do samoty ukrást tu jednu věc. Tak. No to, no, nebudu to radši komentovat. A nebo že by, a je, půjdu nejdřív do toho modrého paláce, kde ukradu tu jednu věc a pak vím průsmyku ten zbytek. To takhle krásně nabízí. Se více patrový dům. Got lots of things to take care of. What do you need? Oh, Yarl's and Yarl. Nic, jdeme do bílého průsmyku a tam kradem něco za 500. Tam byly ty lektvary, co asi nejcennější. A nebo pak okynářství. Ale tam zase mě budou asi pronásledovat nejspíš. A já jsem se intuitivně přesunul do Riftenu. Záhada. Tak aspoň odevzdáme ten jeden úkol a v tom bílém průsmyku to uděláme později, no. Pull up a seat. Back with good. Amazing what people leave laying around for us to take, isn't it? Got more than you can handle. Got a tip on a desirable item at this location. We want. Here you go. Hope you don't muck it up. Riften. Urna zlato. A bílý průsmyk. Takže buď to. Jo, ale noc, tak budeme muset počkat.
Takový je zase co... Tady jsem asi kamarád, tady je můžu nic ukrást. Tady jdeme vedle. Tady to kinářství, tam by mohly být nějaké zásadní věci. Jo, to ti dám hned vědět. Taky máš hodně levný věci, já to jako všechno krát nebudu. Tak ještě ty lektvary, to je poslední záchrana. Víme, že tady jsem taky neudělal něco, ne. Tak stonička je dokonce i za nula. Výborně. A něco sníme. Jo. Koukám, že to moc nepomohlo. Jako to moc neváží, ty lektvary určitě váží hodně, no. Tak... Po kilo. No. Výborně. Takže zpět do liftenu. Jak jsme už zvyklí a... Ještě mám ukrást to něco zlatýho. A od tebe zrovna. Doufejme, že nemáš manželku. Nečekaná změna. Zlatá urna. Tady má jídla, to se někdy stavíme. Až budeme mít hlad. Kousek? Tady
nemůžu proskočit, co? Kdybych si to nějak zrychlil. Ne. Ale se ještě proskopovat nedá. Tak. Jsem doma. I always have bedlam jobs. Good. Here's your assignment. Well, fine. I guess you'll need your coin then. No, určitě. Got plenty. Take your pick. Opačku. Sure, sure. We're always looking to get our hands on items from all over Skyrim. How about this one? Fine. Here's everything you need to know. Lopání. Bílý průsmyk a větrný žleb. No, výborně. To mi ty loupěži nemůžou dát do jednoho města. Aby se mi lépe cestovalo. Vyklinkl jsem byl v jiným průsmyku, v Markartu a v Riftenu. Za sebou teď ještě bílej průsmyk. A větrný žleb. A větrným žlebu musím ukrát něco za 500. Co by tam mohlo být? Bude velice zajímavé. Taky Utgherdu. To jsem ani tady nikdy nepotkal. Co pak je to za maníka? Furt potkávám toho týpka, co říká, že byl prostřelený šípem do kolene, ale tohle nikdy. Ale má to tady krásně zařízení. Bych si hned nechal říct, chcem se nastěhovat. No nic, musíme do větrného žlebu. To je zdě. A... přemýšlím, tam je hospoda, ne? Určitě, v každém městě by měla být hospoda. A... no, to jsem tak skončil. Jo, ještě tržiště, určitě. To je snad všude. This is an ode to Skyrim's truest sons and daughters, the Stormcloaks. We drink to our youth, to the days come and gone, tím, for the age of oppression. Tak to bude tak to je špatné, tak to musíme vyhodit nějaký ty ledovcový pavouky. Is now nearly done. We'll drive out the empire. Oh, díky. Jako knihu tady mají, ale když by trezor, to ne. All hail to Ulfric, you are the High King. In your great honor we drink and we sing. We're the children of Skyrim and we've... Kaž, co v tobě je? Neříkejte mi, že já budu... Aha. But this land is ours and we'll see it wiped clean. Of the scourge that has sullied our hopes and our dreams. All hail to Ulfric, you are the High King. In your great honor we drink and we sing. Poor Nilsine has been wrecked since her sister was killed. This here's Candlehearth Hall. Great rooms upstairs, and there. Tak ještě něco musíme najít. A je tržiště, že ano? A to je hlídano stráž. Špatné, to je špatné. Ale...
Tohle není. A výborně. Ale teď nemůžu. Tak já tady ty věci vyházím. Stříbrný ingot, ten... Vám to tady dám stranou. Já nic nedělám. Jestli na mě koukáte. Ne, ne. To je jenom kapku přerovnávám, aby to tady leželo správně. Podle abecedy. Je, počkej, to je můj, tak to si beru. Tak jo. Můžeme jít zpátky. Že mám dost peněz. 4000. To myslím, že mi nebude stačit. Ale můžeme to zkusit. Přijmeme ten poslední úkol a podíváme se tam. Já si ze mě sradu, ty to nejstříš a pak si to sebereš. Na sbírání jsem tu já. Pull up a seat. So, good job. Now, here's your part of the deal. Good. Mike, most of the establishments, tak, čakaj, your job taky will be dobrý. The change. Feel like doing nebo a bit of right. Nice. Yeah, this is what you need to know. Out with it. Here's your gold. Try not to spend it all in one place. I bet you are. Which one do you want? Loupežné úkoly, jo. Every now and again, we like to remind the shopkeepers that we're in charge. If that means breaking into their strong boxes and stealing something valuable from them, then so be it. Feel like doing a bit of shopping? The guild way? Fine, just keep it clean. Here you go. Dobře. Loupež. Je to níž lep. Členka. A u tebe jsem sebral ten úkol. Looking for work. Good. My clients are getting impatient. Tak jo, have a client looking to have a... Finally. Someone with backbone. Jo, ještě ne. Tak díky. A co pak to je? I osamocké stáje. Tak. Větrný šlep. Pak ty savodský stáje. A potom se podíváme do bílého průsmyku a koukneme se na dům, jestli se dá nějak koupit za rozumnou cenu pod 5000. Pokud ne, tak se vrátíme do Riftenu a budeme pokračovat dále. Ještě to zklame, pokud to bude dražší jak 5000. Protože tolik prachu jsem utratil za dovednost, přitom jsem už mohl mít dům. Takže ano. Everyone says Yorland Greymane is the best smith in Skyrim. Ty ingoty srovnal jsem a ty je zase rozhážeš a jakom bereš můj ingot? Nic. Bílá fiola. I'll be fine. Master, you're far too old for this sort of journey. We don't know what's inside. I'll...
O čem se tady hádáte? Just a man's life work is all. I finally derived the location of the white file, but this doting busybody won't let me get it. Pokud si myslím, to není, tak on zmizel. You would do that? It's good to know there are some people out there who are willing to help tady. An old man. On se mu dokáže teleportovat. It's maker, Kural Mill, in a long forsaken cave to the west of here. Kural Mill was a crafty one, even in death. You would need the skills of a master alchemist to reach his resting place. Luckily for you, I've already made the mixture. Here, take it. Please, don't dally. I've wasted enough time arguing with my useless assistant here. Why are you still standing around here? Go get me the file, you fool! Jasně, jenom ti tady musím něco ukrást. Teda, jestli ti to nebude vadit. Ještě budu zachraňovat. Jasně, osmička. Ani je neznám, ale dovedou mě k tomu. Nějaký složitý zámek. Jenom adept, ale už to stálo dva šperháky. Jak říkám. Tohle bude určitě cenný. I don't appreciate loiterers. If that's what you're here to do. Co je to ta fialové? I've spent my entire life searching for it. Entire years spent in libraries, seeking out tiny villages with local legends that contain but a whisper of a hint of the file. I even named my shop after it, hoping that it might attract anyone who had heard of it. And now it's within my grasp. But the eight, it seems, have chosen me for their amusement. For in my current condition, I'll never be able to lay my hands on it. Žákej žlutej. A co je to ta bílá folie? So you're an alchemist. Take a look. Take a look. Why are you still standing around here? Go get a legendary bottle, forged in the days when Skyrim was just starting its turn to ice. A small container made of the magically infused snow that first fell on the throat of the world. It is said that the file will replenish whatever fluid is placed inside of it. For an alchemist like myself, it is the most pure expression of my art. To create from nothingness is poetry. Zajímavé. Hope to see you again soon. Jo, doufám taky. May the eight guide you to the proč mě se jdeš ven? No to je jedno. Klidně si tu zmrzni. Jsi tak nemocnej. Tak jdeme na statek a tam změníme ty knihy, když tam jsou teda kamarádi. Doufejme. Ty jsi dobrý týpek. On je den a máš loučí. A fine day to you, friend. May you die with a sword in your hand. Jo. Jen tu tady něco změním. Jestli ti to nevadí. Výborně. Tak.
My husband handles the indoor work. Jo jo. Jak říkáš. Tak bílý průsmyk. Mohl jsem rovnou jít do toho dračího páce, ale my se projdeme, že ano. Takže teď bude, se modlím, aby ten barák stál méně jak 5000. Protože jsem zeman, že ano. Tady seš. Divines bless you. May the ground you walk quake as you pass. Enjoy your visit to Drag. A výborně. Přesně máme. Splendid. There's a house available right now. Dobře, vezmu si ho. Wonderful. Here's the key to your new home. If there's any more I can help you with, just let me know. Takže jsme si koupili dům, až můžeme schovávat doma ty nepotřebné věci, které jsme celou dobu chtěli uschovávat. A doufíme, že tam aspoň bude jedna čestka, protože když to budu muset dávat do nějakého vaku, tak to bude fakt nepřehledné. Jo, děti bohů a tak dále. Oh. It's a fine day with you around. To mě taky. To mě taky. A výborně. Domofánku. To jsou frajeři. My se nedali ani jednu čestku. Jo, stolech tady je. Jo, čestka tady je. No tak si do ní dám nějaký věci. Třeba z různých, nějaké různé věci. Jo, to nemůžu. Aha, to nějaká směs taky nemůžu. Ne, to nebudu. No, to si vemte. Klíče, ty si nechám všechny, ty nic nevážej a... Aha, to je úkolovej, to nic. Jestli ty přísady nic neváží, ale nechci to tahat. Takže takové menší třídění nakonec. Pak ty úkoly s tím ohnivou solí budu muset někdy udělat, aby mi to tady furt neřvalo. Svitky. Vyházím všechny, protože to nikdy nepoužívám moc. Sekeru určitě. Ten krumpáč si nech, tohle taky. Tohle taky, orský šípky si nechám. Tohle si nech, tohle si nech, tohle taky. Nebo nech, okládám to domů. Nechat.
Tak. No, a máme krásný prázdný inventář. Ještě ten orský luk z trnulosti. Ten vůbec nepotřeba a ten meč z nebeského celý taky ne. Ještě oblečení. Tak, tak, no. Jo, to vlastně úkolovej. Aha, jo, to mám tady ten. Tak přesvědčování, anebo k řvaní. No, tak zatím budu mít k tomu řvaní. Když tak, až budeme potřeba přesvědčovat, tak si to přehodím. No a máme pod 100 kilo zátěže. Takže můžeme běhat za kolaňky. No nic, tak já myslím, že pro tento díl to stačilo a zatím ahoj.